Marku, jak těžké utkání nás zítra čeká? Tak čeká nás zápas proti nejlepšímu týmu Chorvatska, takže myslím si, že Dynamo Zagreb je ošlány Evropou. Máme i my zkušenosti dost velké z Evropou, ale to je tým, který myslím je asi nejlepší, co se týká našich superov v skupině. Výsledkami to zatím nepotvrduje, prehrali na Balkány 2-0, ale co se týká herně a co jsme nasledovali, to působení na ihrisku, tak je to asi nejkvalitnější protivník. Domácím bude nejspíše chybět nejlepší střelec Bruno Petković. Může se i kvůli tomu lišit styl Dynama Záhřeb? Já si nemyslím, že budu kvůli němu měnit styl. Mají to dlouhodobo zažité. Na čtyřech obrancov, troch záložníků a troch dvě krídla hroťáka, takže tyto pozice se měnit nebudou. Očekáváme technických fotbalistů, kde jsme viděli na videu, že prostě kluci z Dynama si rozumejí s balonem a dokážu některý až divit, takže my si musíme dát na to pozor, máme nějaké varianty připravené, co se týká jejich bránění a myslím si, že taká obrana by mohla být naopak útok, protože keď budu muset působit na vlastní polke, čo nemají až tak rádi, nejsou zvyknutí z ligy ani z tých predkol evropských pohárov, že by mali bránit, tak tam by mohli mať malinko problém. Záhřeb z posledních 4 zápasů 3x prohrál, avšak doma prohrál naposledy v srpnu proti AEK. Sledujete třeba i tyhle ty statistiky? Tak nejen statistiky, ale i ten zápas jsme určitou pasáž z něho viděli a Dynamo je hlavně doma silné, doma zvládá ty zápasy, či už v lize, alebo aj v evropských pohároch, okrem toho AEK, takže jsou doma silní, doma jsou sebavědomí a my se s tím budeme muset popasovat. Ty jsi tu před 4 lety hrál v tom odvetném utkání, jak na něj vzpomínáš? Tak na také zápasy se nedobře vzpomíná, vypadli jsme z Evropy, prohrali jsme myslím 3-0 a odnesli jsme si tady to pito gólov, takže a vypadnutí z Evropy, takže to jsou ty menej oblíbené vzpomínky. Verím to, že my budeme lepší, budeme silnější, či už jako my před x 5 rokmi, myslím, alebo koľko to bylo, alebo náš super z ligy Sparta, která tu tiež prehrala a doma to potom urvala, takže tie zápasy pre české týmy jsou tu zložitější, ale já verím, že to byla minulost a že už přijde čas, kedy si zobereme tady to body. Marku, děkujeme za rozhovor. Ďakujem pekne.